že stále ta policie myslí na zdraví a život té osoby, byť je to nějaký. Tak. Přesně, teď to vystihlo, pomáhat a chránit, byť je to nějaký ošklivý, zlý pachatel. Když třeba honíme nějakého pachatele, že nám ujíždí, tak dáváme si průjezdy mezi hlídkami. To jsou dvě hele, kdy ty se vystřelí a do vzdálenosti 7 metrů. Hezký den. Nacházím se v Blansku u restaurace Myslivna a u přehrady Palava a jelikož jsem tuto akci zatím uváděl, tak jsem měl velké štěstí, že jsem mohl udělat rozhovor s paní tiskovou mluvčí policie Blansko, paní Lenkou Petrželkou. Dobrý den. Ahoj, dobrý den. Mě by zajímalo třeba, co používáte, protože tady na vašem kolegovi vidím, že tady má taser. Ano. A vidíš správně, i poznal si správně. Tohle je taser a to je jeden z donucovacích prostředků, který vlastně slouží k tomu, abychom zneškodnili, takzvaně paralyzovali pachatele. Říkám to správně, kolego? A vlastně, když to tedy použijeme, tak kolegové jsou na to proškolení a používáme to jenom opravdu v krajní nouzi, pokud není zbytí. A ještě je známo, že policajti u sebe nosí i pistoly. A kolikrát vy jste použila pistoli, že třeba na vás někdo střílel? Mm-hmm. Tak já osobně, když jsem sloužila u pořádkové policie, tak ne, že bych použila zbraň, ale měla jsem ji připravenou k varovnému výstřeli, kdy vlastně pachatel trestné činnosti vykrádal auta, začal před námi utíkat a i on měl u sebe zbraň. Naštěstí zbraň jsme nemuseli použít, protože byl spacifikován následně donucovacími prostředky, a to hmaty chvaty. To je zajímavé. A to máte jaký druh pistolí? Mě zajímalo. Tak já mám třeba Jezetu 75 a kolega má Glock 17. Glock 17. To je zajímavé. Já třeba si půjdu zkusit, pak tam je airsoftová střelnice, tak mě zajímá, jak se střílí s tý malý ruční zbraně. Jasně, můžeš si vyzkoušet, pokud je tady k dispozici, hlavně opatrně. A i my vlastně jsme naučeni nestřílet do obličeje, i když je to v rámci nějaké hry, do hrudníku, a vlastně i my na střelnici se snažíme v rámci tréninku střílet na končetiny a od pasu dolů, protože stále ta policie myslí na zdraví a život té osoby, byť je to nějaký. Tak. Přesně, teď to vystihlo, pomáhat a chránit, byť je to nějaký ošklivý, zlý pachatel, bohužel to tak je. A k čemu tam máte ty rukavice třeba? Takže rukavice nám slouží k tomu, ne, že by nám byla zima, ale třeba když jdeme proti nějakým pachatelům, můžou být třeba nemocní, nebo takzvaní lidé bez domova, nebo když jdeme do nějakého objektu, nebo se snažíme někam dostat, třeba rozbít sklo a tak dále, tak jsou to takové ochranné rukavice. Takže vaše heslo pomáhat a chránit, musí to používat i na sebe, třeba skrz ty rukavice. Ano, i my se chráníme, protože i my jsme jenom lidé, máme svoje rodiny, jak se říká, svůj osobní život, a neradi bychom třeba chytli nějakou žloutenku typu B, což je nejčastěji uváděná nemoc právě třeba u narkomanů a tak dále. A já bych se vás teda zeptal, mohli byste vytáhnout a ukázat nám taser na video? Takže taser můžeme ukázat. Takže v tom jsou ty, v tom je ten, na jakoby ty drátky, co se vy to? To je zajímavé. Tak co v tom je? Dvě hele, kdy ty se vystřelí a do vzdálenosti 7 metrů. To je hustý. Účinné. Tak to je zajímavé. A to tady máte zásobník do pistole, nebo co to je? Máme náhradní vlastně zásobník, protože v každé zbraní, třeba ta Jezeta, ta má 14 nábojů, kluci mají 17 plus náhradní, takže 34 nábojů. Tyto náboje jsou ostré, já jenom takhle ukážu. Takže kolega, kdyby tady natáhl zbraň, tak opravdu tady ten náboj dokáže zranit, popřípadě zabít. Můžeme ukázat jenom z blízky. Jelikož my děti nikdy nepoznáme třeba, jestli je to vloženě trestná činnost, tak můžeme zavolat i v tom případě, že si úplně nejsme jistí, jestli ten člověk páchá trestnou činnost?
Tak nevidím v tom problém, jenom bych ráda zdůraznila, aby děti nezneužívali tísňovou linku, ale pokud si nejsou jistí, určitě se nevrhat do nějakého nebezpečí a raději zavolat klidně takovou tu univerzální tísňovou linku 112 a tam už operační se zeptá, co se děje, kde se nacházíte a podle toho vyhodnotíme tu situaci. Ale nepodceňovat situace, zvlášť pokud vidíme někde, já nevím, nějakého pachatele trestné činnosti, že se někam vloupává, tak nebýt takzvaný hrdina, nechytat ho sám, ale raději tu hlídku zavolat. A určitě bychom měli ještě zdůraznit, protože pachatelé a takový, jak to nazvat, predátoři, tak můžou být v podstatě i na internetu. Přesně tak. Na tohle upozorňujeme děti i během školního roku. A to asi slýcháváš i ty od malinka, že se nesmí s nikým cizím bavit a přesně takhle by to mělo být i na tom internetu v rámci té kyberkriminality, protože bohužel tady ten nešvar se velmi, velmi rozšiřuje a i děti jsou důvěřivé a kolikrát tak komunikují s člověkem, kterého vlastně vůbec neznají. Takže je dobré si to ověřit, s kým komunikujeme. Ať už osobně se ho zeptáme, anebo v rámci třeba videohovoru. Zahájit videočet, měli bychom toho člověka vidět, neměl by sedět někde přítmí, mělo by mu být krásně rozumět a z toho poznáme, že se opravdu bavíme s nějakým naším vrstevníkem. Čili příklad. Napíše mě nějakej, nevím, Jakub, že je můj velký fanda nebo kamarád a že by se se mnou chtěl jako dopisovat. Takže pokud žádnýho fandu, ne, Jakuba neznáme nebo něco takového, nejdřív si vždycky ověřit, protože často se může stát, že je to třeba celý gang, který pak začne vydírat, ne? Stává se to někdy? No, tak může se stát, ale takhle, úplně bych ti nezakázala nějakou komunikaci, zvlášť tobě, Tomi, když máš třeba svůj fanklub, ale jde o to, pokud by ta komunikace byla na úrovni takové té nepříjemné, která se týká třeba i nahoty nebo nějakých osobních otázek a ty si nechtěl dát a ta osoba tě začala třeba nějakým způsobem vydírat, tak to už je špatná komunikace. Neříkám takovou tu běžnou komunikaci, když se ti někdo zeptá na, třeba na nějaké tvoje zájmy, ale je to na takové té úrovni slušné. Zmínila bych i to, že pachatelé, tedy trošku si možná protiřečím, někdy to zkouší i takhle slušně, ale znovu připomínám, jakmile to dojde do nějaké úrovně, že třeba budou chtít tvé fotografie a dokonce i fotky bez oblečení, tak je to trestné a s takovým pachatelem nebo s člověkem v tu chvíli se přestaň bavit. A je to třeba dobré, samozřejmě, říct rodičům, to je asi zásadní. Určitě. A je dobré i zavolat policii? Určitě rodičům a v případě, že tedy rodič vyhodnotí, že ta komunikace je nevhodná, tak nahlásí to policii, ať už osobně na jakýmkoliv obvodním oddělení nebo na lince 158. A já bych se na závěr zeptal, co děláte třeba v případě nějaký těžký nehody, nějaký... Jak to říct? Jasně, se zraněním nebo nějaká nepříjemná nehoda. V tomto případě u tebe bych předpokládala, že třeba pojedeš autem s rodiči, takže rodiče by měli nebo ty zavolat zase urychleně na linku 112. Ale v prvé řadě vždycky myslete na svoji bezpečnost. Ty jsi říkal, že jsi odinut, jak z Blanska, z velkého města. A když byste jeli třeba po dálnici D1 a tam byla nějaká dopravní nehoda, tak nejčastější chybou, co dělají řidiči, je, že třeba chtějí zachránit někoho, zastaví, ale nezabezpečí vlastní vozidlo. To znamená, nedají výstražný trojúhelník, nedají si třeba vestičky na sebe. A pak možná si už o tom slyšel, že jsou případy, kdy jede další vozidlo a narazí právě do toho záchranáře v uvozovkách toho člověka, který chtěl někomu pomoci. Takže v prvé případě u té dopravní nehody myslet na vlastní bezpečnost a potom tedy se vydá k té záchraně. A nakonec můžu se podívat, co vozíte v autě? Jasně, tak se pojď podívat. Takže každý to vlastně policejní vůz je nějakým způsobem vybaven. Máme tady například Drager. Věděl bys, na co slouží Drager? Na ten alkohol. Drager, kdy měříme vlastně orientační dechovou zkoušku, jestli ten řidič před jízdou požil alkohol, protože alkohol za volant ani za řidítka nepatří. Stejně jako drogy, ty by se neměly přesně brát tak, vůbec. Přesně jako drogy, ty návykové látky, omamné. Takže když by si tady Tomáš vyzkoušel, tak Tomi, rozdělej si tady tu trubičku. Jakou? Tady tu.
A pan policista už ti bude dávat pokyn. Na to nebudu šahat, jo, protože dobře. Je to tvoje. Tak, touhle stranou, tady je drážka, takže takhle do té drážky, tak a zacvaknout dolů. Tak, musí to být zacvaknutý. A teďka dlouhej plynulej výdech. Pořádně se nadechni a dlouze a plynulé výdech. Tak, ještě, pojď, vydrž, dobrý. Tak a teďka vlastně čekáme na analýzu analýza. A je to negativní, což znamená, že jsi bez alkoholu. To je dobře. Takže dneska jsi to pivo nedal. Ne, doufám, že nepiješ alkohol, protože do 18 let samozřejmě alkohol děti nesmí, ani mladiství. Jinak máme tam další vybavení, například zastavovací pás, ten nebudeme vytahovat. Jo, děkuju, jenom se takhle podíváme, má to takovéhle ostré hrany. Takže vlastně, když auto... Jo, to jsem viděl v nějakém filmu. Jenom... Takže když na to nějaké auto které by najede, nemělo, najede, tak aha, ho to... Přesně, když třeba honíme nějakého pachatele, že nám ujíždí, tak dáváme si průjezdy mezi hlídkami a hlídka, která je takzvaně napřed a která předpokládá, že to vozidlo tam pojede, tak už je tam nachystaná tady s tím zastavovacím pásem, který propíchne tu pneumatiku. Jinak, když to vlastně roztáhnou, to se roztáhne přes celou tu silnici, tak pak to hned zatahují zpět, aby když tam pojede policejní auto, tak aby že jo, taky nemělo propíchaný kola. No a jinak z té výbavy máme i neprůstřelné vesty a tyto nám slouží k tomu, když by byl na místě třeba nějaký pachatel trestné činnosti, tak policista chrání i svůj život, sebe, přesně tak, takže si nasazuje tuto neprůstřelnou vestu. Mohl bych si třeba zkusit? Jasně, můžeš si ji zkoušet. Naopak. Ještě tě zapnem. Ale s tím zase asi musí být nějaká snížená, jak to nazvat, motorita nebo... Je s tím, tak jako kolegové s tím běhají. No, je to o takovým tom tréninku, ale... Když je člověk větší, a i tak mu to pasuje líbě, no, já jsem takhle menší. Jasně, tak ono je to nastavitelný, že jo, máme taky větší, menší kolegy, takže je to nastavitelný, tady takže, těma suchýma zipama. Takže kdyby teď tam někdo vystřelil, samozřejmě ne do obličeje, ale někam do hrudníku, tak přežiju. Měl by si. Měl bych. Tak já si to teda sundám. Děkuju moc, že jste mě, to bude asi všechno. Máme tedy ještě tady ten defibrilátor, to už asi možná znáš, i třeba od záchranářů, i policisté jsou vybaveni automatickými defibrilátory, které vlastně slouží k tomu, abychom takzvaně nahodili srdíčko, když má někdo zástavu srdce, tak my když to zapneme, tak nám to dává vlastně i instrukce, co máme dělat, že máme připojit elektrody, ty se nachází zde v tom pytlíku. Jsme na to proškolení, takže tady na obrázku zrovna vidíme, kam bychom je měli připevnit u toho srdíčka. No a pod srdce, ne, se připevňují. Ano, pod srdce a tady. Jako, pod srdce se připevňují. Aha. A potom vlastně čekáme na pokyny, kdy dojde k výboju. A který vlastně provádíme tady tuhle první pomoc. Jinak jsme školení i na to, abychom prováděli i bez toho automatického defibrilátoru. Čili masáž rukou, přesně. Mm-hmm. Protože chodíme a děláme každý rok testy ze zdravovědy. Když už jsme u té zdravovědy, tak já myslím, že vy občas musíte i jako někoho odrodit, nebo jak to říct. To se taky stalo kolegům, ne, že bychom museli, ale můžeme se dostat i do této situace. A asistujete při porodu. Asistujeme při porodu, ano. Takže my máme i baťůžek vlastně s lékárničkou, který mají kolegové pravděpodobně v druhém vozidle. Jasně. Takže děláme i tohle. Jo? Já bych se vás zeptal, Eliška má teďka pouta a v jakém případě dáváte pouta?
asi něco provedla. Já nevím, kolega, který ji spoutal, ne, samozřejmě nic neprovedla. Dneska tady máme, nebo byli jsme pozváni na tady tu pěknou akci pro děti, takže tady vlastně sestřička. Ano. To je tvoje sestra? Ano. Tak chtěla být pravděpodobně spoutána, tak si vyzkoušela, jaké to je být, když pachatel je tedy připoutaný. Je to příjemný? Není to příjemný. Tak už se nech odpoutat. A teď nás čeká školní rok. Co to pro vás policisty znamená? Takže pro nás policisty je to běžná služba, ale děláme přeci jenom něco navíc a to věnujeme se například přechodům před školami, kdy upozorňujeme žáky na takovou tu bezpečnost v tom silničním provozu, dohlížíme na takové to správné přecházení a snažíme se jim i pomáhat, ale já bych byla ráda, aby děti na to jenom nespoléhali, aby spoléhali především sami na sebe, protože může se stát, že třeba tam vyjede rychle jdoucí auto, nebo policista může auto, nedej bože, přehlédnout, že třeba tam bude s někým se o někom nebo o něčem bavit, bude mu podávat nějaké informace, takže tady na to opatrně a vždycky se rozhlédnout. Opravdu apelujeme na děti, aby dávali pozor. A přece jen vy, ať jste policisté, taky jste jenom lidé a tím pádem, kdyby jelo nějaký auto rychle, tak vy ho prostě, kdyby bylo rozjetý, nezastavíte. Nejsme robokupové, říkám to správně, abychom tam nějakým způsobem ho zastavili. Máš pravdu. Takže opravdu chodec je nejzranitelnější účastník toho silničního provozu a je opravdu potřeba dávat na sebe pozor. My nemáme takový to brnění, že jo, jako chodci, nebo ten plech, jako je to auto. Tak já vám teda děkuji za rozhovor, moc se mi to líbilo. Já taky děkuji, mně se to taky moc líbilo, moc tě chválím a přeju ti spoustu sledovatelů a ať jsi nadále tak úspěšný jako teď. Děkuji moc a já vám přeju, když už nějaká ta situace nastane, tak ať máš šťastný konec. Moc děkujeme. Mějte se moc hezky a taky. Naschledanou. Ahoj, naschledanou. A pokud se vám tento rozhovor líbil, budu moc rád, když se podíváte na můj Facebook, YouTube nebo stream. A taky budu rád, když dáte like, odběr, zvoneček. Budu rád, když tohle video pustíte hlavně i svým dětem, aby věděli, co dělat v jaké situaci. A tak vám moc děkuji, že jste se dodívali až do konce. Mějte se moc hezky a zatím ahoj a hezký den, Tomáš Hrnčíř. Toto video podpořila společnost Marie Zelená Fashion, která také vyrábí veselé zástěrky pro dětské lékaře, aby se děti tolik nebály vyšetření.